České občany hlavně bych chtěla pozvat do Polska. Poláci jezdí tady do České republiky často, znají Českou republiku, znají její kulturu, znají turistické atrakce. Češi do Polska moc nejezdí, protože to na sever, je tam zima, ale určitě Polsko má spousta věcí, které jsou velmi hodnotné, spousta zámků, zahrad a turistických atrakcí, které musíte uvidět. Takže v současné době vlastně plníme úkoly, které byly ukotveny v nově vytvořené koncepci vodní dopravy a které vlastně vyplývají z náležitosti našich vodních cest od evropským dopravním sítím. Jedná se především o Labsko-Vltavskou vodní cestu, kde už jsme začali odstraňovat kritické úzké místo tohoto koridoru mezi Mělníkem a Prahou, kde vlastně prohlubujeme plavební dráhu o 40 cm, zvyšujeme 11 mostů na 7 metrů a opravujeme nebo rozšiřujeme, rekonstruujeme dvě plavební komory. Toto je projekt, který je financovaný z CEF. Dále chystáme prodloužení splavnosti Baťova kanálu do Hodonína a na sever do Kroměříže. Chystáme, nebo máme už v přípravě zhruba 15 nových přístavišť na Labsko-Vltavské vodní cestě a na Baťově kanále. Co se týče oderské vodní cesty, tak zde vlastně byla teprve nedávno dokončena studie proveditelnosti, která v současné době by měla být předložena ke schválení ve vládě a samozřejmě ředitelství vodních cest se k realizaci tohoto záměru, pokud bude schválen, hlásí. Vodní cesty, my tomu říkáme vodní koridory, které dneska mají nejenom ten význam dopravní, to znamená nejenom ten cestní, nejsou to už jenom cesty, ale mají význam vodohospodářský v době sucha, zadržení vody v krajině, protipovodňová ochrana a tak dále. To jsou tak zásadní věci pro stát, že my se domníváme, že v tuhle tu chvíli musí stát, a říkám schválně, to musí přehodnotit tu svůj přístup a měl by začít tím, že základní organizace, které jsou pro budování vodních cest potřeba, těch vodních koridorů, jako je například ředitelství vodních cest, nebo jako jsou povodí, prostě musí dostat prostor a musí dostat podporu. Mám takový trošku dobrý pocit, že ta naše snaha, kdy jsme vytáhli vůbec kanál v době, kdy ani v Polsku nebyl takový tlak na splavnění Odry, takže pomalinku nabírá, nebo se dostáváme do nějaké oblasti, kde se to začíná brát vážně. Není to ještě úplně ono, ale myslím si, že sdružení udělalo obrovský kus práce, kdy všichni zpočátku byli proti tomu a dneska už řada i politiků s tím souhlasí, není ještě nadšená, ale už dělá řadu kroků, které tomu napomáhají. Takže to je pozitivní. No a co do budoucna, krom ostatních aktivit, které tady v regionu máme, tak já bych vyzvednul dvě. Pokračovat v tom úsilí a hlavně v té komunikaci kolem splavnění Odry do Ostravy, případně do Mošnova a pokračování v těch přípravných pracech na propojení Dunaje a Odry. No a nová věc, která tady je, ještě jsme ji nerozběhli, ale silně to připravujeme, je otázka komplexního pohledu na životní prostředí, tak jak jsem o tom hovořil při zahájení, a jakási výchovná vzdělávací činnost nejenom veřejnosti, ale i politiků a dalších lidí, kteří do toho mají co promlouvat, protože se mi zdá, že dneska životní prostředí se stává spíše jakýmsi biznisem a bojem zájmových skupin, než ten skutečný zájem o životní prostředí a o kvalitu prostředí, ve kterém žijou lidé. Ten člověk se mi zdá, že se dostává skoro na poslední místo, že kdejaký brouček je cennější a já si myslím, že ten člověk si zaslouží stejnou nebo ještě vyšší ochranu než ti broučci. Je strašně důležité. A teď pár, to jsou stavby, které si myslím, že dneska...